Může být. OK. Tak jo. O můj bože! Co je? Jdem skoro stejně. Koukám na to, no to je úplně skvělý. Ale že to není stejný, ale. Není jo? Jsem odpojil! Ten můj mod a když jsme zažili opravdu spoustu zajímavých věcí od napětí až po sportovní výkon. To byl sportovní výkon. To byl sportovní výkon. Jo. Tak, Jasně, že jo? jasně, nejsme sami, což je průser, ale nějak to zkusíme vyválčit. Oba mrtví. Fakt? Já vím, proč s tebou hraju. Já vím. Mám fialovou odstřelovačku, nebo co to je? Truhla, tak já ještě vezmu truhlu. Já bych sem nebyl. Hele, tady je velký modrej, obrovský, ten velký modrej největší a jeden malý modrej, tak chceš něco? Počkej. Jo. Mám tyhle. Jo. No, mám. Člověk někde. Fakt? Ty vole, on mě zasáhl od někať, odkáď. Já jsem slepý a kreten, neskutečnej do prdele. Есть шанс поиграть в игру вот оставшееся время. Время идет. Přistávání. Hele, tady jsou houbičky, tak já si ještě nazbírám, než půjdu k tobě. Tak, jednu nechám. No. A tak tu ti taky nechám teda, dobře. Ježíš, on se tam musí narvat. Snad není možný. A tam jsem ti nechal ty balonky. Já jdu pro ty balonky. Ne, neskutečný tohle tam ty. Ne, neskutečný. No. Co je? To jsi čekal, že ti to nechám? Co zbláznil? No, tak jsem si myslel, no. Tak počkej, tak, hele, tady jsou dvě čtyřkolky pak, jakoby. To bychom mohli pak spolu někam tak jestli jsme mimo zónu, tak si ji pak vezmem. No, jsme mimo zónu. Tak si ji pak vezmem. Tak si je pak vezmem. Ale člověče, jako, kam jsme to přistáli, když tu nic není. Protože tam už jsem byl v tom baráku. Jo, v tom dřevěném, v tom malým. No, dal jsi ty balonky, co jsem nechal před Jo, ním. no mám balonky a odstřelovačku a 9 nábojů, to jsem si myslím dostatečně vyzbrojený na to, abych něco předvedl. Hele, tam někdo na mě po mě střílí. Jsem zraněnej, musíš se zabít a já jdu k tobě. Je to psychicky nezvládám! No, se nedivím. A udělej mi radost a tref se aspoň jednou. Já jsem... Neříkej, že jsi musel dodržet pravidla. Ty mě vytočíš totiž. Neskoušej to vůbec. Musel. Neskoušej to vůbec. Já jsem musel Ne! Nemusel zdodržovat pravidla. Ty mě musíš dovíst až úplně k tomu poslednímu. A já toho posledního mám zabít. Víte, to je takhle dohodnutý. To by pak neplatilo. Já musím hrát podle pravidel. To je řežba už tady. Čej, kam jdem? Nevím, vyber si, mně je to jedno. A prosím tě, No. žádný shifty shift, žádnej, no tilted možná. Ne, Koho, vyber kde? si. Prosím tě, vyber si už. A tak jdem zase sem. A natáčej. Já vás vítám u 14. dílu našeho dlouhého, jak to tak vypadá, pokračování mého soukromého módu vítězství na jedno zabití. Hraju ho protože nejsem tak dobrý, ale protože jsem špatnej a stejně víc jak jedno zabití ve hře nejsem schopný dát. Dneska jsem si vzal na pomoc opět svého syna. Já tě vítám, ahoj. Nazdar. Minule, v tom 12. díle, nám to skvěle šlo. Bavili jsme se, bylo to dramatický, zajímavý, byly tam i nějaký sportovní výkony, no prostě nám to frčelo. A už zase nejsme sami, bylo nahlášeno.
Výborně. Vůbec na to nemáme štěstí dneska. Tam je lidí, já jdu někam jinam snad. Ty seš ty. Děláš si srandu ze mě? Ne, já tam už jsem, ale... Tam ještě nikdo u tebe není. Já mám ty brokovnice, no tak to mě zabij, to je v háji. Ty, já tady nic nemám. Ty, jak já jsem sem přistál a nic tu není. No to se běžte bodnou. Musíš zabít 2 lidi. Nic jiného ti nepomůže. Zkus říct, že to máš kvůli pravidlům. No, tyjo, ani to nebudu povídat radši. Ale dobrý, to nejsou tak dobrý hráči. Zaplať pámu za to. Wow! Za mnou jeden. Počkej, já jsem schovaný, on když vyběhne, tak já ho zabiju. Samo prosím, tref se jednou. Já jsem se trefil. Prosím, tak se ještě jednou tref. Je na střeše nahoře. No jo, já vím. Tref se, prosím. Kde seš, pojď sem ke mně, já tě oživím. Jdu k tobě. Pojď ke mně. Ne, ty pojď A ke mně. kde je? Pojď ke mně. Oživ, prosím tě. Už jde, slyším ho někde vlevo. Už jde. Ty, musím to stihnout. On to neví. Zabu, prosím. Teď jsem zase já dostal od něj. To prdele už! Jako je nějaký řepák jeden, ty. Tam jsou 2, jo.